Hey, co tu tady děláš? Psst, hledám utajený var. Aha. Vypadá to jako ohromná sranda, ale opak je pravdou. Utajený var může být extrémně nebezpečný. Ale teď vážně. Týká se to totiž každého z nás. Tedy pokud používáte mikrovlnku. Mikrovlnná trouba je běžným pomocníkem v domácnosti. Během chvilky vám ohřeje oběd, svačinu, druhou svačinu, večeři. Ale pozor na to, kdybyste si třeba chtěli pomocí mikrovlnky připravit čaj nebo kafe. Voda v mikrovlnce se totiž může ohřát na teplotu vyšší než je 100 stupňů Celsia, tedy bod varu. Au! Pětko, já jsem chtěl přece ice coffeečko, co tohle to má bejt? Normálně to funguje tak, že když vodu zahříváte třeba v hrnci na plotně, voda se prohřívá postupně a také se sama promíchává. A jakmile se voda začne vařit, vzniká pára, která uniká ven. Největší průšvih je, že utajený var není vidět. U utajeného varu se voda postupně přehřívá, akumuluje čím dál tím více a více tepla a pak stačí třeba nepatrné drcnutí anebo vhození sáčku s čajem a... Chemici tomuto nebezpečnému jevu předchází varnými kamínky, které přidávají do zahřívané kapaliny. V praxi postačí jakákoliv nečistota, na které se mohou začít tvořit bublinky a kapalina tak může normálně vařit. Pokud si chcete horký nápoj připravit za pomocí mikrovlnné trouby, tak doporučuji nechat v hrnku plastovou lžičku nebo si tam dát trochu cukru. Nebo rovnou celý čajový sáček a co je úplně nejlepší, vyprdnout se na mikrovlnku a udělat si ten horký drink jiným způsobem.